Ahoj, děti, podíváme se na stranu 50, na úvodní žlutý rámeček, roznásobení závorky. Co to znamená? Prohlížím si tady ten příklad, vidím závorku, kterou násobím číslem, které je před závorkou a vypadá to, že vynásobím všechno, co je v závorce zvlášť a pokud je tady sčítání, tak ty součiny sečtu. Takže 7x6420 plus 7x856 420 plus 56 476 a dívám se tady na odčítání vedle, tak je to úplně stejné, jenom ty součiny navzájem odečtu. Tak a tady je číslo, kterým násobím tu závorku za závorkou, takže když to roznásobuji, tak ho píši na začátku, protože začínám s ním násobit 9 x 500 plus 9 x 3 a je to potom úplně stejné. U odčítání 9 x 400 minus 9 x 1 a potom to odečtu. Bezva, to by jako ukázka stačilo, pojďme se podívat, jak se to dělá prakticky. Cvičení 1, čteme si zadání, vypočítejte a jdeme na to. Tak, roznásobuji. Číslo je před závorkou, takže 6x400, tady je to zapsáno. Vypočítám 6x4, 24, a mám tady dvě nuly, 2400, plus, plus, plus a roznásobím to druhé číslo v závorce, 6 krát 36 x 3, 18, 0 k tomu 180 a teď to dopočítám, 2400, 580, 2580. Si myslím, že tohle jako ukázka stačilo. Tyhle ty dva příklady vypočítáte, na chvíli si přerušíte video a potom budeme ještě pokračovat, jo? Tak, poctivě jste vypočítali. Ano, tak jak jste počítali tady to? 5 x 30, 5 x 3, 15, 0 k tomu, plus, zapíši, 5 x 90, 5 x 9, 40. 5, 0 k tomu, takže to je 500 a tady to 600. Měli jste, ale pro jistotu to takhle zkontrolujeme. Máme, bez bezva. Tak, a jdeme pokračovat dalšími příklady. Tady už je jenom příklad, a není tady žádná pomoc. Takže 4x30, tady je plus, a teďka vynásobím to, to druhé číslo 4x.

5, vypočítáme, to je 600 minus 30, takže 570. No a zbytek zase vypočítáte vy. Ano, takže při chvíli přerušte video a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak poctivě jste vypočítali. Teď jste si pustili video na kontrolu, tak si zkusíme ještě jeden příklad. 9 krát 200 minus 9 krát 70 rovná se 1800, 9x218, 20, plus minus, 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 9 krát 7 63, 0 k tomu 630, 1800, 1200, 1170 a jdeme se podívat na řešení. Já to mám dobře a tady úlohu C, jak vám to vyšlo. Stejně? Bezva. Tak si myslím, že začínáte pronikat do roznásobování závorek.